Kaj si? Čes, vole, no tak kaj čus. Jsem, vole. Trvá ti to dneska, vole, to na tebe čekám za půl hodiny. No, máš to nachystané všecko? No, mám to nachystané, no. A co budeme teda dělat? No, dneska budeme připravovat Vectru na, no, řekněme, trošku nějaké rekondiční spravení laku. A ty nejsi vymačkáš, no, si vám ukážem. Trvá mi to. Renovaci ne, prostě takovou drobnou opravu Vectry. Jo, jak se to spravuje, když nemáš čas, potřebuješ to rychle a levně. Rychle, no, a levně. Taková nabřidila klasická oprava. To jako rady typy? To jsme mohli. Minule bylo čištění kol a teď dáme rady typy, jak si rychle spravit. To si myslím, že není úplně nejlepší. Tenhle bude mi horko. Ale a jdem na to. Jo, ale neměli by se tím řídit lidi, je to spíš, ne, jako humorně. Jasné, tak určitě. No. To já si myslím, že všichni ví, jak kdo teď to video vidí poprvé, no tak ten má smlouvu. Neberte to vážně, děcka. První vám ukážu, jakou tu máme teplotu. Já? Tady vidíš? Zatím. Půjde ještě nahoru. Včílek mladý spravuje. Jde na to. Vectra Gang. Tak se půjdeme podívat na opravnu Vectry, tu nabřídila největší maximum, vole, hnusu, jo, tak se robí Vectra. Tu peči si to zaslouží. No jo, krása. Čím hnusnější to je, tím to je hezčí. Tady mladému vadí, že ho už pomalu lidi poznávají podle auta, takže teď už ho nepoznáte, protože si sundám všechny tady ty napisy, ani nepoznáte, co to je za značku. Příprava na lák hotová. Jo, vyčištěné odrezováčem, všechno auto pomité, odmaštěné. A můžeme lakovat, všechno oblepené, aby nebylo zastříkané, že? Chrom plameny. Časopis, kup se, štýl amerikánský. Čili to přetáhnu tady bez barváčem, rozumíš, celé to zajebu a je to hotové, je radosti. Krásně zalakované, nádhera, čistá práce. Takže neuběhlo ani 5 minut lakování a mladý už to brousí. Na to se vůbec nebude prášit, vůbec. A ještě k tomu byla zima, tak se obliknul. Takže jak jsem říkal, nachystané všecko, už to mají trošku přetvrdené, že si můžeš jít takovou věc, to najdeš a můžeš lakovat. Jo, tam to bylo tak narychlo, takové frfr, tady už to bude trošku opatrnější. Jo, a jedeš. Jo, je lepší, když máš všechno zakryté, jak to máme my. Jo, je to lepší. Pak to nemáš vevnitř. No, takhle lakuješ. Jo. Ty já vynechal jsi tam, ale. Já se dívám a lakuju, jo. Jo, ale vynechal jsi tam. Kde? To se potom udělá. Zatáhnu? No. Jo, takže takhle normální renovace tu děláme. Vector, specialisti na Vectry. Narychlo. Narychlo, nabřídila narychlo. No. Spray za 400 namíchaný. A co potřebuješ k tomu ještě? Akorát čas. Čas? Ani čas není potřeba. Za hoďku, ale spravené, no, auto. Spravené. Úplně, no, kamufláž prostě hotová. Auto jak nové, lepší jak, no, z fabriky. Když máš Vectru a nevíš co s ní, tak ji tu dones. My si poradíme. Tak. No. Nevím co, teď zhasl se ten displej. Ale nevadí, nešaj na to vůbec. Dobre. Zás další, co neumí. No. Neumí, no. Takže. GoProč neumím. Neumíš. Neumím GoProč. Já to teda dodělám? No jak to dodělej, no, je to krásné. A asi ty si objednám u tebe nějakou další lakovnu, něčeho většího. Jo, baraky lakujem. No. A příprava je nejdůležitější. Já jsem se připravoval včera, kolik jsi měl piv? Já jsem měl kole dneska. Já vím, a kolik jsi měl včera piv, že jsi na to připravil? No, tak to je přesně. Proto mi bolí hlava dneska. Jo, to je přesně ono. Jo? Člověk se musí na lakování připravit. Jak nemáš 8 piv, tak dobře nenalakuješ. Přesně tak. No. Fajné, když máš 3 pásku z Číny.
Ach, je to hotové. Dobře jsi mi zalakoval interiér. Ale mi to co? Mi to nevadí. Jo, neprožívejte to tak. Ty to jsou jenom auta. No, přesně. Nemám čas. Čus.